Hugo dnes jede do Provence. Společně nakoupíme, pokusíme se natankovat, podíváme se do provencálských Benátek, na ruské kolo a někdo tady tatínkovi sebere kameru. Vítejte u nového seriálu z jižní Francie. Hugo jede do Provence. Jak chutná pravý krok Messie, kolik stojí mýto, jací jsou francouzští řidiči a proč je všude pořád zavřeno? Dáváte oblíbeným kanálům odběr? Ne? Tak tentokrát to prosím udělejte. Zapadlé provencálské vesničky, Saint-Tropez, Nice, Canyon Verdon, Monaco, ukážeme vám naše hororové bydlení v Avignonu, podíváme se, kde trávil líbánky Hemingway a půjdeme po stopách filmu Dobrý ročník. A to jen díky tomu, že Hugo jede. Někdy kolem roku 2000 se ve Francii poprvé prodalo víc potravin v supermarketech než u malých obchodníků. To Francouze a především konzervativní Provencálce zaskočilo. Ti totiž nejraději nakupují na trzích. Hlavní třída Avenue des Halles jeden velký trh připomíná. Dokonce i Spar se přizpůsobil a třeba ovoce a zeleninu můžete nakoupit, aniž byste vstoupili dovnitř. Pravdou je, že jídlo ze supermarketu se s tímhle nedá srovnat. Tak a teď jdeme k Leonovi. Tohle je vyhlášená pekárna. Kromě tradičních pusinek pečou nejlepší chleba široko daleko. Moc tu nemají rádi natáčení, takže to uděláme formou skryté kamery. Třeba croissant tady stojí kolem 1 eura, což je zhruba dvojnásobek oproti Carrefouru, ale ta chuť ta se opravdu nedá srovnat. A víte, co je zvláštní, ale ve Francii úplně běžné. Když jsem chtěl o pekárně něco zjistit a říct vám třeba, kdy byla založena, nenašel jsem nic, nemají totiž ani webovky. Pravý Francouz je typický tím, že pod sebou zanechá hromadu drobků. Z nás se stali typičtí Francouzi poměrně rychle. Třeba já jsem si to přivezl sebou domů. A tady už Hugo těží střídu. Teď jdeme natankovat, ale jinam, protože na téhle pumpě došel benzín. Zažili jste někdy v Česku, aby na pumpě došel benzín? Musíme o kus dál. Tankování ve Francii není pro každého. Na živou obsluhu narazíte zřídka. Třeba tady mě jeden Němec považoval za Francouze a prosil mě o radu, jak na to, že si nás spletou z Rusy. Na to jsme si zvykli, ale splete si nás Francouzi, to fakt prosím ne. Zřejmě je to další francouzská regulace, ale tankovací pistole se nedá zacvaknout a musíte ji držet po celou dobu tankování. Celý fígl s platební kartou je v tom, že vložíte kartu, zadáte PIN a vytáhnete ještě před tankováním. Pokud tam necháte kartu vloženou, čerpadlo se ani nespustí. Právě teď vyrážíme do Port Grimaud. Já se hrozně omlouvám za tu výslovnost, ale frankofonní jsme poměrně krátce a ještě nám to moc nejde. Mají tady obrovské parkoviště, kde pohodlně zaparkujete. Já jsem ho bohužel tak trochu zapomněl natočit. A jo, a je placené. Port Grimaud nás docela zklamalo. Možná proto, že se mu přezdívá provencálské Benátky a tak jsme měli příliš velká očekávání. My jsme totiž benátkofilové. Městečko leží jen nedaleko od Saint-Tropez. Co je ale zajímavé, tak Port Grimaud vznikl v 60. letech pod taktovkou architekta Françoise Poiriho. Prakticky na zelené louce, nebo spíš na močálech. A stejně jako do Benátek, auta tady většinou nesmí. Hlavním dopravním prostředkem je tady loď. No a jsem bez kamery. A teď se pojďme podívat na noční Cavalaire-sur-Mer. Tohle je hlavní třída, kde jsme byli ráno. Teď je 8:30 večer. A že jsou zavřené obchody, to bych možná ještě pochopil, ale že zavřou kavárny a braserie, to mi hlava fakt nebere. Jak říká jeden můj kamarád, ve Francii bych žít nemohl, protože oni zavírají v době, kdy já teprve vycházím ven. Jak to máte vy? Taky jste rádi, že je to u nás v Česku pořád tak nějak normální? V některých městečkách prostě po 8 neseženete nic a když už narazíte na pumpu, třeba dálniční, tak vám neprodají ani pivo, protože regulace a zákazy.
Trošku praštěná země, ne? Naštěstí v přístavu to ještě pořád trochu žije. Zmrzlina a pár restaurací. Ale hlavně se prosím vás vyhněte téhleté smažírně. Tahle houba, která nejspíš prošla myčkou na nádobí, má být křupavý croque monsieur. Topinka se šunkou a sýrem. Recept najdete v popisku videa a v komentářích. Zhlédnout na noční kavalír se nám zachtělo. Možná nám mělo dojít, že tato Hugova reakce znamená ne. Pitomí rodiče si nedali říct, ale nakonec jsme to nějak zvládli. Příště si dáme speciálek ze Saint-Tropez, co říkáte? Podíváme se, jestli se povedla proměna četnické stanice. Hugo schytá z prošku slané vody a nenecháme si ujít noční atmosféru Saint-Tropez. Líbí se vám cesty malého Huga a jeho rodiny? Když najedete na obrázek Huga v kloboučku, dáte odběr a už vám nikdy nic neuteče. Jo, a mějte se moc hezky.